Na tyhle záběry si asi vzpomenete. Panelový dům obehnaný páskou. Kromě pyrotechniků a příslušníků Generální inspekce bezpečnostních sborů dovnitř neproklouzne ani myš. Protože musíme do 9:30 opustit byt. Kvůli vlastnímu bezpečí. Všechno začalo letos 12. března. Brzy ráno v poutech na chodníku skončil mladý policista. A tohle už je důvod. Záběry z domovní prohlídky ukazují velké množství neznámého bílého prášku, údajně vysoce nebezpečného pentritu. Víme, že jde o silně tedy výbušnou látku, která může explodovat i při mechanickém vlastně působení. Co to vlastně příslušníci GIBSu v bytě policisty našli, není dodnes jasné. Zůstává to prý nadále taktickou tajnou informací. Legální to ale údajně nebylo. Po 5 měsících podrobného zkoumání zadržených věcí a chemikálií padlo obvinění. Z podezření ze spáchání přečinu nedovoleného ozbrojování. Policistovi tak hrozí až 5 let vězení. Obviněného policistu jsme se snažili několikrát kontaktovat. Telefony ale nezvedal a na SMSky nereagoval. Přes své kolegy z obvodního oddělení v Tanvaldu nám nakonec vzkázal, že se ke své kauze nechce vůbec vyjadřovat. Jisté je, že z domu, který v březnu zažil obrovské manévry, se už odstěhoval. Už tady není asi 2 měsíce. K zastižení už není ani na služebně. Po obvinění musel uniformu svléknout. Na základě těchto podkladů služební funkcionář zprostil výkonu služby policistu. Jeho kolegové ale stále nevěří tomu, že by jejich parťák plánoval provést něco hrozného. Ondřej Pořízek a Libor Tampier, Prima FTV.